dobrý, jako v kině. Jako v kině. A teďka jsme tady kolik je lidí? Tady je 0,4, tam už bylo venku 0,6, že to z 0,7 odjíždí. Oni to mají, no, je to tak zvláštní jako teda. Zajímavý dvě zmíly, jo? Ne, tak to ne. Teď vy... To jsou debily, že to tak propolí. Já nevím teda. To je lepší než rozkáce asi. To jo. Taky to není nějak právě. Oni to měli asi ze dřeva. Co schody vedou někam? Here, tower, tower. Yes. Yes. Tower. Okay. One, two, three, and then outside. Okay. Very good. Very good. Okay. Start here. Watch your head. Yo, not this. Okay. Yo. Grazie. Takže nejdřív exteriér, než začne pršet. Aha. Jo, tady koncert. Tower. Tower.
ty barvy a dívej. Jo, ta nádhera, ta zelená. Ano. Osahat si původní kameny, kde by mohlo být původní? To je originál všechno. No, tak jako tady ten bez, toto není originál. No, to je zalitý. To je rozpalo, ale... ale to je zalitý originálem. Jo. Dostat. Sáli, sáli. Sáli. Máme, ale tady tady tady. To je to centro storico. Kde? Tady. No vlastně to. My jsme přišli ze spod. Ano. Zastavíme se tam? Ano. Jo, je to ono. To jsou ty střelné musky. To je tam, ale tam se dostaneme. Nahoru. No ano. Takže toto je vězení. To je vězení, o což by si asi fakt... Je se v pohodě, tady s tím vikyřem. Viděl jsi tohle, ty stráby ženu, z čeho se rozhlasil z toho maskyry. Ne, a tu mu tam chodili házet jídlo. Tady ho kontrolovali. Vidíš to? Tak nějak to bylo, je to aj na té štamberské trubě vlastně. Když vlastně vidíš, jdeš nahoru. Mohlo být rád třeba, že pršelo, protože jestli to byla jediná vláha, která se dostala. No ano. Vždyť ho tam vlastně vodu skladem. To je zajímavý tohleto. No. Barví? Jo, jdu si mrknout. Kuchtička. Zvířátek ví to, jak to musí vytáhnout, pokud to netáhne lidi. To jsem se dobře namazal. Já jsem to hlítoval ze začátku, ale...
silovka. Ty jo, to ten je. To je jako... A s tím se... Ale s tím se pohledají. Stupro. To se dává do zemí. Come quello di Otranto. Decisamente no. No, neanche un po'. Torbido. E già la assi se può. Già te. Già teda kukundovičku. To má nějaká cikterama tu na stěně. Ona by si dala i tady ferno. Quindi c'entra anche Flavio con l'atto di un mese fa, la lottina. No, ho avuto la piazza, ma come? I locali, un altro appartamento. Certo, forse qualcosa anche in più, quindi dovrà sarà chiamato in causa anche Flavio, scusate. Můžeme být rádi, že se to někde zachytává, že to nejde dál.
Thank you.